Jednodušší systém řízení, jednotná provozní doba, navíc od nového školního roku prodloužená. V Mostě se uskutečnila reorganizace mateřských škol, vznikly čtyři srovnatelné rovnocené organizace, ty mají pod sebou jednotlivá odloučená pracoviště. Do budoucna mají školky nabídnout i více míst. V tuto chvíli vlastně my monitorujeme, kolik máme volných míst k nabídnutí, to znamená v tuto chvíli je to cca 30 míst volných, takže i s tímto pracujeme a řešíme vlastně navýšení kapacity celkově v našich mateřských školkách a zabýváme se rekonstrukcí a rozšířením vlastně prostor v mateřské škole Růžová, kde by mohly vzniknout další volné kapacity pro případné zájemce do mateřských školek. V září přijde také změna provozní doby. Od 1. 9. 2022 všechny školky budou zavírat až v 16.30, to znamená je to vstřícný krok k rodičům. Příprava na reorganizaci školek probíhala v Mostě poměrně dlouhou dobu. V součástí té reorganizace bylo i, bylo i nasazení informačních technologií a informačních systémů, a zde odvedli kolegové z odboru informačního systému velký kus práce. Znamenalo to mnohdy posunout v podstatě ty školky, řekněme, z papírové formy vedení dokumentace do digitální a znamenalo to překopat kompletně procesy, nasadit software, proškolit zaměstnance. Lidé poznají změny, třeba na nových internetových stránkách školek. Výsledky jsou vidět například v tom, že máme nové webové stránky, že se používá aplikace s právamašem a opravdu spousta té komunikace už probíhá na té digitální úrovni. Nově si můžete na webu školek prohlédnout jednotlivá pracoviště, také ve virtuální podobě, a i třeba podle toho se rozhodnout, do které školky byste chtěli vaše dítko přihlásit. Zápisy se konají v květnu. Fyzicky budou 3. a 4. května, ale od 2. května do 16. května bude zprovozněn jako v minulém roce online systém. Rodiče si tak budou moci vyplnit žádost a podat si ji online.